Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Sýkora. Pan Petr Sýkora je mistr republiky, nebo co to bylo? Mistrovství Brna nebo čeho? No, Brna republiky určitě ne. No, Brno není republika, já se nemu věřu. V žehlení. Ano. Jinak děláte co, pane Sýkoro? Já dělám v malé chemické továrně. V malé chemické továrně a jak jste se dostal k této soutěži v tom žehlení? Já jsem šel nahoru kolem. Vy jste šel okolo? A oni žehlili na ulici, nebo co? To bylo v jednom obchodním středisku. Jo, to bylo v obchodním středisku, aha. A já jsem šel nakupovat a náhodou jsem šel. A najednou koukáte, oni žehlej. A druhá věc je, tak to, že jste to vyhrál, ukazuje, že trošku asi žehlit umíte? No, já bych to tak nenazval, jako... No, tak žehlil jste někdy předtím, když jste soutěžil? To ano, ale tak jako amatérsky, že bych někde jako to dělal. No, já nevěděl, že se vůbec závodně žehlí. To já jsem nevěděl taky. Přineste nám sem prkno, prosím vás. Ne, to já vůbec, já do toho, dokud jsem se nedozvěděl, že budete naším hostem laskavě, tak jsem nevěděl, že vůbec se dá soutěžit v žehlení. Ale říkal jsem si, když jste to vyhrál, takže na druhou stranu, ten koš minejte bokem, až podle toho, jak to panu Sýkorovi půjde, jo, to jsou moje. No a vy jste teda šel okolo a oni vám řekli, jestli si nechcete zasoutěžit, nebo tam co? Tam byl jeden moderátor a on vlastně říkal, kdo si to chce zkusit a tak takhle mě jako pokynul, na mě zamával. Tak jsem říkal, no když myslíš, tak to zkusím, tak jsem šel a teď vlastně ty prkna tam byly dvě, to bylo různý ty kategorie, takže soutěžili muži zvlášť, ženy zvlášť, potom děti ty košile skládali a potom ještě byli, potom byla skupina, potom byla soutěžili jako kolektivy. A všichni skládali košile potom? Ne, ty košile skládali jenom ty děti. Děti? Dospělí žehlili. A nebyli to Vietnamci všechno? No, právě ta soutěž byla od 14:00 do 18:00 no. A já jsem tam přišel až od 17:45, takže jsem byl jeden z posledních, takže já vůbec nevím, kdo no, tak přede mnou. No takhle, vy jste dožehli zbytek a šel jste domů. Jako. No. Jo, to je dobrá soutěž, teď mě napadlo, že to není tak blbej nápad, takže za soutěžit lidi vám vyžehlej zadarmo prádlo a můžete jít, jo? No. To byl spíš takový zábavný odpoledne. Zábavný odpoledne, no ale předtím jste žehlil si doma třeba svoje? Ano. Jo, a vy si vyžehlíte doma košily nebo tak? No, já doma žehlím všechno, protože to je jediná domácí práce, která mě jde. Tak abych byl něco v té domácnosti platný, tak jsem si vzal to žehlení. A jak jste na to přišel, že vám to jde? No, přišel jsem na jedno potkal jste, zakop jste o žehličku a... nebo... Žena byla na rizikovém těhotenství a tak, abych jí jako, tak nějak jako pomohl. A protože už jsem to uměl z domova, protože maminka měla ten stejný problém, že nerada žehlila. No dobře, ale co, to, já jsem doma žehlil kapesníky, co jste žehlil vy? No tím jsem začínal taky, samozřejmě. No já tam skončil. No. A mohli bychom si teda na to trošku mrknout, že byste mě ukázal nějaký grify třeba z košily. Košile, jako na to jsem nikdy vůbec jako nedospěl. Já zas nemluvím tak jako nějaký grify u nás. Ale jste vyhrál Brně, tak nedělejte, že ne to. Vemte si, která se vám zdá taková jako zralá a schválně. No ne, tak zase tolik nevybírejte. Já jsem si nějakou pěknou. No tak dobře, tak jestli, aby ten efekt byl jako větší. Ne, no dobrý. No límec, tak to jsem taky uměl ještě, no. Nebudeme kropit nic, jedeme suchou klasiku. Bych se nejdřív podíval jako na tu cedulku, co tam je. Jo, vy jste puntička. No ne, abych to nespálil třeba. No tak se podívejte, no. To ale nevím, kde to tady mají. Je, tak vy to máte na celý týden, hele, tady to je, no. Jo, a tohle děláte i když perete? Já zase nemám brejle, ale to nevadí, tak začneme. Tak co děláte, že... Počkejte, a to díváte se i když perete takhle na ty lístečky? Já už ty svý košile znám a já ji zase nemám tolik. Ale je vidět, že ji perete, že jo? Ne. Pere paní, jo? Ano. No, nevím. No, ale tak, já vím. Tak dobře, tak začal, to tohle klasika, no, to vrteníčko takový, no, to zná. No a mě zajímá, jak si počnete s rukávem, tam to je honička vždycky. To je špatný. Co? Mě to tady fláklo. Já vím, no tak jste zvyklý na svou mašinu, tu tady nemáme, že jo, máme, co tu máme. Ale to je taky šikovný. Jo. Jo, vy to jsi takhle jako, no. Tohle mě nikdy nenapadlo třeba. To si s tím tak jako pomůžu, jenom.
No a stane se vám i tak, že někdy něco jako spálíte nebo tak? To už snad ne. No na to mistrovství, čím jste vyhrál? Rychlostí nebo kvalitou? Že to bylo na rychlost, no. Jo, no tak to rozjeďte trošku taky. Teda. To děláte, jak kdybychom tady měli být 100 let. To je ale na málo asi. Tak si to dejte na víno, ono to nežehlí, že jo? No to moc nežehlí, jo. No, to je na málo. A na kolik to máme? No tak vy nevidíte, ale na ty tak přístroje. Takhle by to mělo být nejvíc. Já jsem totiž vyhrál žehličko, to je úplně výborná. To je nějaký drag starý. Vy jste vyhrál žehličku? Jo. No takže vy jste spichnul a teď tady tím opovrhujete jako... Máme to za... Jo, máme. Máme. No to záleží, kam vede tamto, jo. Ale že to nesvítí. No ono to skoro nic to nedělá. No, tady je napsáno... Tady je napsáno self clean, že se sama vyčistí. To ještě dobře vidíte. No tak to je jediný, co mám už. Ale... Umíte tohle to, jo? To jsem viděl v televizi. Já taky, no. A vždycky mám málo. A je teplá, tak to... Ne, tak já bych... Co je? To by mělo ty... No ne, ale... Skvrny. No to nežehlí. Vypadá, že to neumím, že? Ale... Ne, tak, to tak ukažte jako... aspoň to tempo, aby jsme to viděli, no. Tempo. Tempo, no. No a tohle teďko ukažte, tohle, jsem zvědavý. No, správně byste na to měl používat ten rukávník. Já vím, že bychom přinesli ještě tady tenhle ten. Aby nebyl ten falt takhle, takže by se to mělo dělat takhle, aby to na tom... Jak jste na to přišel? No, to jsem někde vyčetl, ale já to nedělám, protože to je zbytečně... To bych, počkejte, si, to bych si zkazil si, ten čas. Vy si i čtete o žehlení? Jakože máte nějaký knihy o žehlení? To ne. No, že jste říkal, jste to vyčetl. No, někde jsem to četl, nevím, ale to v nějakém rozhovoru, nebo nevím kde. V rozhovoru někdo říkal, když mám košili, tak já si ji takhle položím. To na mě neskoušejte, vy ležíte v nějakých odborných knížkách. Že jo? Knížky máte mám rád, volna, ale že by odborný. Žehlíme rychle, hele, a už. Ne, ale tam ještě, počkejte, tuhle to, ta je taková blbá, ta košile, tu dáme pryč. Vemte tuhle. V tom obchodě jako byly hezčí košile. No. Oni tyhle jsou moje, víte, ale... Ten rukáv? Cože? Dáme ten rukáv? No rozejte ho, no. Ukažte. Tak nejdřív bych tu manžetu tak zkusil. Ano. Nejdřív manžetu, no. Mě se mají třepou ruce úplně, ale... Ale nedělejte, mě... ono je vidět, že jste s tou žehličkou jedna ruka, jako... A vy žehlíte i paní v oblečení? Já žehlím úplně všechno. Úplně všechno? Má žena moc sukně nenosí. Pak se to blbě žehlí, ne? A teď bychom zkusili vyžehlit tenhle ten košík. No, nemusíte spěchat, protože oni vám nechají divadlo otevřený a... Než to vyžehlíte, no tak si tady udělejte chvíli pohodu. Petr Sýkora. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Jsou tady velice správně, protože já to sebevědomí mám taky nízký, strašně. Sedím dobře. Ty musíte přečíst moji knihu. Ale to je dneska už lepší, než bývalo. My, ale abyste věděl, pane Sýkoro, a vy to jistě víte dobře taky, my jsme pořád specializovaný na lidi s nízkým sebevědomím. Já jsem se, že na žehlení. No.
Na žehlení přejdeme až příští rok, protože televize teď hlavně vaří a myslím, že žehlení je za dveřma. Je to tak, většina televizních pořadů se vaří, žehlení to je perspektiva. Hele, za dva roky vy budete mít pořad. Pozvete mě jako hosta a budu jako debílek s žehličkou. Na pobavení. Místo prostřeno bude vyžehleno. Vyžehleno. To by byl nápad, ale... A pak přijde nová série Ustláno. A kdo vám řekl, že máte nízký sebevědomí? Já jsem si to tak vydedukoval. To jste se splet. To jste se taky splet, hele. Ještě teď se celé třepu, no. To je... Ještě, že už ty kamery jsou vypnuty, nebo aspoň doufám. To si jenom myslíte. To si jenom myslíte, ale tak to má Veronika pravdu. Když se chce, tak si člověk sebevědomí zvedne. Já si to teda ale ráno neříkám přece. To právě myslíte. Když jste vyhrál soutěž, tak si to každý den připomínejte. Kdybyste se mohli jako, sejít, že by... Veronika by vás naučila tu říkačku a vy ji žehli, tak udělali byste si... No, to je pravda, jako, to by přítel ocenil. Mě ty košile fakt nejdou. Že bych ráno vstávala místce. Jo? No jasně. No, ten den je pak ještě. Že byste si udělali takový žehlící ceremoniál na sebevědomí. Jo, dobře. Nejdřív si vyžehlit duši. Aha. A co tomu řekne vaše, co tomu říkala vaše paní, že se jmenujete? No, neměla moc radost. Neměla? Jak to? No, že bude dělat hostu do rodině, říkám. Taky se pletla. Budete se zítra dívat s ní? No, vy si přitom budete moc žehlit. No, já se dívat budu, ale ona ne. Ona ne? Ne, aspoň to říkala. Tak. To nevydrží. Budeš šmírovat mezi dveřma, ale pak tam vletí a pak vás obejme. No, to nevím teda. No, když ne, tak zavolejte. Dobře.